Tomáš Bláha, Tome, právě jsme prohráli v Ostrý 1-4, první půle celku vyrovnaná, měli jsme šance, ale ta druhá definitivně rozhodla o výhře pro domácí. Názor? No, tak nedáme góly, nějaké šance v první půli byly, místo aby jsme vedli, tak v tomhle počasí každá ztráta potom stojí hodně sil a nás ze dvou breaků potrestali dvoma gólama, byť jsme byli připraveni na standardky, že budou zahrávat líp, ale ty jsme ubránili, no, takže dvě prohození v obraně, dostali jsme dva góly, na první jsme ještě odpověděli, na druhé už ne a na začátek druhé půle jsme, já nevím, jestli prospali, no, prostě jsme zase nepřistupovali k těm hráčům úplně a skončilo to bohužel dvouma rychlýma gólama do 10 minut a bylo rozhodnuto. Výsledek vypadá hrozivě, ale ta první půle z naší strany byla dobrá. Myslím si, že i diváci se divili, že tady hrajeme z projekt tabulky. Měli jsme šance? Jo, tak šance byly. To nějaký, co zase vybavuju, čihy na malém vápně. Potom ještě nějaké 1-2 breaky, ale říká, no, když se nedají góly, tak se nemůže vyhrát. Na druhý půli se byl blízko dvěma gólům. První standardka, trestňák zálky, krásná střela. Potom zápětí hlavička, protože ten trestňák byl vyražený na roh. Skoro branka. No, skoro se to nehraje, ale jo, tak to už jsme to chtěli nějak důstojně dohrát, aby tady nebyl nějaký debakl. Asi úplně ostru jsme neudělali, byť jsme nepřevedli nějaký nejlepší výkon, ale v tuhle chvíli, jaký máme torzo, tak prostě asi navíc nemáme. No. Vystřídali jsme celou lavičku, šli tam kluci, co byli zdraví, nakonec Trža se znovu zranil, ten závěr sezóny dohráváme po rozpadlý sestavě. Bereme odkud dá, no. Jediné, co ještě nemáme, je dorostané, už dostali šanci minulé. Jo, je to špatný, tak ta sezona je vždycky takhle dlouhá a bohužel je to tak, že někdo vydrží, někdo ne, no. Tady to vypadá, že zatím že drží ty starší a ty mladší odpadají. Nedokážu vysvětlit. Tomíku, pozvánka pro fanoušky, za týden se loučíme se sezónou doma. Hrajeme s Dvorem Královým. Rozloučíme se vítězstvím, pozvánka pro ně. Já bych chtěl se rozloučit vítězstvím doma i poslední zápas divizi, tak ať přijdou. Děkujeme. Díky.